punčový žíly. Podívej se na moje. Gumový punčochy nosíš? Nosím, no. A na Venol, beriš? Beru. Tak. Tak dál. Nesu pivo. Někdo zavolá? Martin. Já otočím hlavu a už ji nedám zpátky. A celý se otočit můžeš? Takhle? To jo. Tak neotačej hlavu, otačej se celý. No povídej. Nespím. Probudím se ve 4 ráno a už nezaberu. To je v tomhle věku normálně a nespím od 3:30. Co dál? A prý občas ani nemůže vstát. Ale vstáneš. Nakonec jo, pláč musím. Tak si nestěžuj. Jsou lidi, co nevstanou. Pane doktore, vy všechno zlehčujete. Já vím nejlíp, jak mi je. Já už tady dlouho nebudu. Chceš lázně, Bedřichu? Nechci, to mi neudělalo dobře. Tak jeď k moři, zavři hospodu a jeď. Tam jsem byl předloni, tam topím průmama. Tak jeď do Tater. Já nesnáším výšku. Tak víš kam jeď? Jeď do Pelhřimova, prohlídni si krematorium, ať víš, do čeho jdeš. Další! Ti doktoři, co bych tam jezdil, když Pelhřimov přijde za náma. Bez krematoria, to taky ještě chvilku vydrží. Přijďte taky.